karnevalový průvod v rámci Brazilfestu Brno odstartoval na Moravském náměstí. Pane radní, vy jste tento barevný festival vymyslel. No, je to tak, ten nápad vznikl vlastně v Brazílii už v loni, kdy jsme původně chtěli udělat program především v Brazílii a odprezentovat nějakým způsobem Brno a Jižní Moravu po stránce turistické destinace a dalšího kulturního programu, nalákat lidi jako turisty i jako případně zaměstnance ve vyšších odborných profesích z Brazílie. A vlastně v souvislosti s tím potom přišel na ten nápad udělat recipročně i nějaký festival, který by představil Brazílii v Brně. A tak vznikl Brazilfest Brno, který je plánovaný zatím jako jednou, ale podle toho, co tady vidím, že se tak nějak jako zbíhají lidi, že by to mohlo být úspěšný, tak si myslím, že by nebylo špatný ho možná i zopakovat. Program je hodně bohatý, dokonce se nafoukl do 4denního festivalu. No, my jsme začali včera trošičku zlehka, protože vlastně sem jedou umělci brazilští a různí další, a hlavně z okolních zemí, to znamená z Rakouska, z Německa, z Polska, ze Slovenska, z Prahy taky. A tak včera byl jenom jeden koncert a letní kino. Dneska je pouze tady ten hodinový program Průvod, který projde městem v stylu karnevalu v Rio de Janeiro. Zítra je hlavní kulturní den, který se odehraje na Zelným trhu a na nádvoří Staré radnice. Následně se festival přesune do Lužánek, kde proběhnou různé sportovní, hudební a taneční aktivity, které jsou vhodné jak pro dospělé, tak pro děti, takže si lidi můžou vyzkoušet, jak jim to půjde, třeba tancovat brazilské rytmy nebo si zahrát tekbol a tak. Zorganizovat tento festival musí být hodně finančně náročné, kdo zatím stojí? Festival se na první pohled může zdát finančně náročný, ale úplně tomu tak není. Celý ten program město Brno podpořilo 250 tisíc plus nějakou reklamu, to znamená, že organizuje to Turistické informační centrum a za podpory magistrátu města Brna. Proč byl zvolen zrovna rok 2020? Máme 100leté výročí diplomatických vztahů s Brazílií, takže to byl takový nápad, jakým způsobem to důstojně oslavit. Máte nějakou představu, kolik v Brně, nebo řekněme v České republice, jak je velká tato komunita Brazilců? To docela mám, protože moje přítelkyně z té komunity pochází, takže je to takových zhruba 300 Brazilců v Brně. V České republice celé nevím, hodně jich je v Praze a pak trochu po ostatních městech, ale hlavně Praha a Brno. Trasa roztančeného karnevalového průvodu skončila tady na Zelném trhu. Škoda, že se pořadatelům nepodařilo zajistit omezení dopravy na Rašínově ulici. Čekající dav musel uskakovat projíždějícím vozidlům. Jitka V. Pánková, Jihomoravská internetová televize, Brno TV.